Já jsem se vás chtěla zeptat, co si myslíte o podávání alkoholu mladiství? No to vůbec stojí za nic. A všechny hospody bych zavřel. Hospody, hospody a restaurace, po šichtě, po práci a mám kam se vracet. Hej, to dává jako hovado. Zorný žáci. A od kolika let byste řekla, že by se to mělo podávat vůbec? Až tak od 21, protože to jsou mladí furt blbí. Alkohol je velmi nebezpečný, hlavně pro mladistvé. Pondělí ráno o 4:30, kde jsem se já trouba včera zase tak spil. Jak mám teď pracovat, bejt lidem co platný? Nahmatám desetník, ten jediný mi zbyl. Hospody, hospody a restaurace, po šichtě, po práci a mám. Hospody, hospody a restaurace, po šichtě, po práci a mám kam se vracet.